No, beru plyn a čekám, až to prostě spadne, no, ty vytáčky. Kolik to má motor? Tak asi, jo, 550 Ampere, 108 V, tak 60 kW, no. No, je to drama. 60 kW, no, to tam je jeden, no ne, to tak jako. Je to chrona. A kolik je to? Nemám to od toho počítače. To? Půjdete to pustit teda? To stačí nám odkliknout. Dobře. Pojďte si k tomu někdo. Ovládat jim to tam. Když oni asi budou chtít jet se nám furt. Ne, no, nastalo jsem to, že by to mělo tehnat všechno dohromady. Tak jednou svaknou, tak... Ne, tady jde odpředu, vzadu, jo? No, no. Jsem využil ty boxy, co už tam byly, no. Ten to tam úplně nesedí, ale tak tady je to větší, vzadu vlastně taky větší. Ale tak já jsem na to hodil takhle plexy a takže si tam můžu podstatě sedět. Když tam byla sedačka, tak tam skoro bylo méně místa na sezení. No jak ta sedačka zůstá, takhle se sedí přímo na tom plexi.